Zdravím všechny u dnešního videa. Dneska je to informační videjko a je to o tom, že... Od zítřka. Děkuju, protože já to prostě neumím říct. Budou vycházet vlogy. Pokud nevíte, co jsou vlogy, tak zkrátce to jsou... vlogy. Já jsem chtěla říct vlogy. Toto videjka. Vlogísky jsem chtěla říct. No a vlogy jsou jakoby to, že vám budeme točit náš celý jakoby... průběžný den, nebo jak to máme říct? No prostě průběh našeho dne. No jakoby celý den. Uvidíme, jestli se to jako chytne. A když tam tak, jakoby takhle. Potom dní, když tam bude tak nad kolik zhlédnutí? Nevím. 100? No ale moje nejsledovanější videjko má 200. Tak já nevím. Tak kolik dáme? Tak ze začátku dáme třeba 5. 5 zhlédnutí. Jo. A když to chytne, tak už uděláme druhý díl, a když to nechytne, tak to bude smutné. Tak ty, já osobně musím teď dělat slzy. Tak, koukni se. Vidíte, jak mi to záleží, vidíte? Dělám křoví. Je to tam vidět? Jako jo, no. Bože. No, doufáme, že se to chytne, že? Jo. No, jakoby, aby jsme vám to zjednodušili. Náš průběžný den začíná tak, že se budíme. Wow! Nekecej. No pak, když si dáme snídaní, že? Jo. Nepřijde se na naši snídaní, to uvidíte zítra, jo. A jenom, abyste viděli, tohle video vychází... v pondělí 10.4., což je velkonoční pondělí, to je zítra, úterý a jde se do školy. Bohužel. Jako takhle, mě to nevadí, ale jakože, ale počkej, my vlastně jedu do školy a hned ten den máme to a pak další. Ale počkej, my začínáme a jinou. Tam jdeš. Jo, dobře, jo. No, takže doufáme, že se vám to bude líbit, jak já někam šla, asi na vecko. No, a doufáme, že se vám bude líbit. A jenom, abyste viděli, jak jsme na to přišli, přišli jsme na to, že jsme se jednou tak dívali na Toma a Amy, ti jsou vlastně teďka vlogíska, mám úplně, že většina lidí je zná jako od vlogísků. Nebo od Be Like, což je jakože taky dobré. A nevím, abyste viděli, v kolik toho točíme. My tohle točíme 7 a jako my chodíme spát v 8, takže jakože... No a je 7.56, takže... Ale třeba včera jsem šel spát v 11, protože jsem se nějakou chvilku zdržel na becku. Takší hodinu. Ne, tak 5 minut. No jako, my chodíme spát docela brzo. No každopádně náš den teda probíhá, takže staneme, dáme si snídaní, chvilku se koukáme na tablet a na telefon, pak se oblíkneme, jdeme do školy, se jde pěšky, jedu autem, protože já to mám doslova tak ne 50 km, ale tak, no prostě tak, že pěšky by mi to trvalo tak půl hodiny, a autem nám to trvá tak 7 minut. Takže... to vám prostě natočíme, jak odcházíme. A tak dále, no. Tak samozřejmě přijdeme. A přijdeme ze školy. Já ve škole nemývám obědy, jenom ze školy chodívám dřív já, když se jdeme po pokraskaný mobil. No já chodívám dřív ze školy, protože já chodívám vlastně na obědy a pak jdu domů. Pak já si ještě dám jako něco na jídlo, protože prostě v té škole moc neobědvám, no wow. Segra se pak za chvilku vrátí, pak ona chodí na ty taneční tréninky, takže víc času s váma asi budu já, ale to vůbec nevadí. No. Jako já se v té škole držu úplně na obědě, si prostě povídáme, no. Co vám na to mám říct. No a segra se pak za chvilku hned vrací, tak... 10-20 minut, půl hodinka, a pak se hned taky vrátí.
A tak no. Kdyžeš, bude to zaklíná telka? Ta telka reálně ještě vydržela. Co? Ta telka ještě vydržela. No každopádně... Nevadí, když to pustím? Ne. Ale... Já bych to viděla, na co se koukáme. Já nevím, jestli to by jako viděli, tak se omlouvám. Můžeš tam své vůčit. Dobrý, tak nic. Každopádně tohle je proto videjko všechno, jenom abys viděla divákům, jsem samozřejmě všechno řekl. Dobře. Tak a my se s váma budeme těšit na zítřek, že? Ahoj. Tak ahoj. Ahoj.